Rekonstrukce centrální části Konečného náměstí Tivoli. Rekonstrukcí centrální části Konečného náměstí vznikl park nabízející prostor k setkávání a odpočinku. Místo původní, málo využívané trávníkové plochy byl vytvořen veřejný prostor, který výrazně podtrhuje a zároveň pohledově propojuje homogenní trojici velkorysých front přilehlých činžovních domů. V samotném středu stojí památník stavitele France Pavlů, jehož autorem je sochař Jiří Finger. Součástí stavby byl také vůbec první automatický závlahový systém ve veřejném parku v Brně. Konečného náměstí v Brně u paláce Tivoli je naše srdeční záležitost. Podařilo se nám zvítězit ve vyzvané architektonické soutěži a náš projekt tímto přinesl do daného prostoru změnu poměru v tom, že původní nezhledný parčík nahradilo nové parkové náměstí. V tomto náměstí se nachází centrální odpočinková plocha schovaná za novou terénní modelací, jež je i poprvé v Brně ve veřejném prostoru osazena automatickým zálohovým systémem. V centru dispozice se nachází památník stavitele France Pavlů, který je autorem okolo stojících nádherných budov secese.